Ahoj děti, pojďme stranu nadepsanou pět, plný čtverec, zakončit pátým cvičením. Tak otvírám a vyčtete zadání, prosím. Přečetli jste. Napiš a počítej. Tak co budeme psát? No spíš opisovat. Tyhle ty příklady tady na ty řádky, které jsou jakoby ze sešitu, na ty silné Píšeme, ty slabonké to jsou pomocné, první pomocná linka, druhá pomocná linka. A my víme, že ty číslice jsou ke druhé pomocné lince a znaménka jsou u první pomocné linky. Tak, opíšeme první příklad. 2 a 3, takže dvě a píši znaménko plus 2 a. 3 je a teďka tady píši znaménko, rovná se. No, vy to určitě víte, nebo kdo ne, tak si pomůže na kolečkách nebo dokonce na prstech, ale já vám ještě ukážu. Vy máte možná i dopočítadlo, že jo? Tak to můžete zvládnout na dopočítadle. 2, dvojkový pásek, k tomu 3, trojkový pásek, a když to takhle. Tam postavíte Matýska, zavřete, tak Matýsek vám ručičkou tady ukáže, kolik to je. 2 a 3 je 5. Takže se vrátíme sem do učebnice a dopíšeme pěkně výsledek. 2 a 3 je 5. Tak pokračujeme dál. 1 a 4, takže jednička. Tak tu začneme tady takhle ke druhé pomocné lince a dolů. Teďka znamenko plus a čtyři, ne, to se mně nepovedlo. Tam to bylo takové křivé, takže to udělám znova, to už je lepší. Teďka čtyři, takže šikmo na první pomocné lince a přetrhneme. Teďka rovná se okolo první pomocné linky. No a pojďme to vypočítat na dopočítadle. Jedna a čtyři, čtyřkový pásek a Matý se nám zase ukáže, kolik to je. Jedna 4, čtyři je pět. Takže se vrátíme sem a dopíšeme výsledek. Tak to byly dva příklady na sčítání a teďka dva příklady na odčítání. Tak... Pět bez jedné. Pět. Bez, píšu znamenko minus, bez jedné. Tak. Jsou znamenko rovná se. No a mohli bychom zase na dopočítadle. Takže teďka budeme odčítat. Tak začneme od matýska. Pět. Tady pět. Políček nám ukazuje jedno zakryjeme, 5 bez jedné a to, co nám tady zůstalo, pásek, který se tam přesně vejde, 4 je ten výsledek, takže 5 bez jedné jsou 4. Tak. A teďka další příklad, nejdříve opíšeme 5 bez dvou, Píšu znamenko minus, dvojku jsou, píšu znamenko rovná se a jdeme do počítadlo. Takže zase odzadu je to odčítání. Pět, zabereme dvě, jako kdyby jsme dvě kolečka škrtli, kdyby tady byly. No a co se nám tam vejde je výsledek. Mhm, tři, bezvadný. Tak pět, bez dvou, jsou tři. Tak. No a tady zase mě, se mě ta trojka nepovedla, poskakuje mě, že jo, takže znova. Tak a tak, ono to psaní není úplně jednoduché. Tak pojďme se podívat, já si myslím, že jsme to vypočítali správně, napsali jsme to trošku jinak, nebo číslice se snažíme psát co nejlépe. No a vy? Třeba to můžete dokonce i vyzkoušet do nějakého sešitu. A nebo sem do Matiskovy matematiky. To krásně napište.